Číselný obor 0 až 100 strana 11, cvičení 1. Tentokrát se podíváme na opakované sčítání 7. 10x7 krychlí je zde 70. Jak jsme se k tomu dostali? Matýsku, tvoje kouzelná tabule nám to všechno řekne. Jednou krát sedm krychlí. Hromádka po 7. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Jednou krát 7 je 7 krychlí. Ano, to jsem věděl rychle. 2 krát 7 krychlí. Dvě hromádky po 7. 7 plus 7 rovná se 14. 3 krát 7 krychlí. 3 hromádky po 7. 7 plus 7 plus 7 rovná se 21. 7, 14, 21. 4 krát 7 krychlí.

7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. A tohle bych chtělo zopakovat. Ještě jednou tu řadu, kdy stále přičítáme 7. Začneme pěkně od nuly. Tak, 0, 7 plus 7, 4.

70. Postupně jsem 10krát přičetl sedmičku. Vrátím se sem a najdu něco, kde se přičítají se sedmičky. Tady mám tři hromádky po sedmi. 7 sedm plus 7 plus 7. Sedm rovná se 7 a 7 21. Tak, tady nemáme znázornění, jenom máme napsáno, kolikrát mám přičíst. Sedmičku, takže sedmkrát sedm. Jednou, dvakrát, třikrát, vejde se mi to tam, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. Ano, 7 kdybych použil znázornění, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Budu přičítat až sem. Takže si řeknu tu řadu. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49. 7 x 7 rovná se 49. 9. Tak se vrátíme ještě na tuto řadu. Prosím vás, naučte se ji z paměti. Budete ji při násobilce sedmi ještě potřebovat?